Thank you. Díky. Thank you very much. Hi. Success. Go on. Go on. Pojďte k úspěchu. Whoa. Ahoy. Here's my diamond. Here's Carol. Tady je moje diamantka, Karol. Good morning. Dobré ráno. Are you fired up? Jste zapálený? Wow, you are excited. Vypadáte nadšeně. Do you have a future with this business? Cítíte tu budoucnost, co vám dává tenhle biznis? Are you going to have your freedom with this business? Budete mít budoucnost tohohle biznisu? Yeah, we are very excited to be here. Jsme strašně nadšení, že tady můžeme být. We have never been in the Czech Republic before and we have just had a wonderful time. Nikdy jsme nebyli v České republice předtím a užíváme si to tady. When we saw this business, Stuart was a butcher or a meat cutter. Když jsme viděli ten biznis, tak on pracoval jako řezník. And we never even dreamt A nikdy jsme nesnili, that one day že jednoho dne, we would be standing in Brno, že budeme stát v Brně, in the Czech Republic, v České republice, on a Yager internet stage speaking to thousands of people. na pódiu Jagera internetu a budeme mluvit k tisícům lidí. If we can do that, Pokud my jsme dokázali uspět, so can you. stejně tak vy uspějete. Get your freedom and go diamond. Bojujte o svoji svobodu a udělejte diamanta. Here's Judy. I was just talking with Brian and Julie McConnell backstage. Já jsem mluvil s Brianem a Julie McConnell tady za pódiem And we look back to see where would we be today if we hadn't have built this business. a bavili jsme se o tom, kde bychom dneska byli, pokud bychom nebudovali tenhle biznis. And I would be still in the back of a little butcher shop. Já bych byl v malém řeznictví, Half the size of this stage. který bylo veliký jako polovina tohohle pódia, For 12 hours a day. 12 hodin denně, 6 days a week. 6 dní do týdne, 49 weeks of every year. 49 týdnů z každého roku, Standing like this. v této pozici Boning out beef. a ořezával bych maso. And then I saw the man beside me. A pozoroval jsem toho člověka vedle mě And when he got up to walk away, a když on byl připravený odejít, he put his knife down. tak položil svůj nůž And he walked like this. a odešel v této pozici. That night, Ten večer, I saw the circles. když jsem viděl kolečka, And because of those circles, my wife and I have been free for the last 14 years. nás ty kolečka osvobodili, díky tomu už žijeme svobodně 14 let. Do you want diamond? Chcete diamanta? Do you want diamond? Chcete diamanta? Then fight for it. Tak o to musíte bojovat. Don't take this business for granted. Neberte tenhle biznis na lehkou váhu. It's a privilege to have this business. Je to privilegium mít ten biznis. Don't take your line of sponsorship for granted. A neberte svoji sponzorskou linii na lehkou It's váhu. a privilege to have them. Je to privilegium, že s nima můžete pracovat. And don't take the internet system for granted. A neberte ten systém internetu jako samozřejmost. Because of that we are free today. Díky tomu systému jsme dneska svobodní. Have a fantastic weekend. Užijte si skvělý víkend. Go Diamond! Udělejte diamanta! Hey, let's get going. Jedeme na to. We're just getting things kicked off this morning. Tak právě jsme to odpálili dneska ráno I want to welcome everybody here. a já bych tady chtěl všechny vás přivítat. It's great to see you this morning. It's great to see you in the Czech Republic. Je to fantastický, že se dneska ráno máme možnost vidět tady v České republice. We're here to celebrate free enterprise. Jsme tady, aby jsme oslavili volný podnikání a volný trh. When you break that down quite simply, Když se to rozdělí, je to strašně jednoduchý. it's free. It's free people. We're in free markets. Co znamená volný podnikání? To jsou svobodní lidi na svobodných trzích. But my dad has taught me and taught people that you're really not free until you have economic freedom. Ale můj táta učil mě a učí to všechny lidi v tomhle biznesu, že nemáte tu pravou svobodu, dokud nejste ekonomicky svobodní. We help people set up their own business, their own enterprise. My učíme lidi a pomáháme jim, aby si mohli založit svůj vlastní biznis, svoje vlastní podnikání. We have the freedom to operate our own business in these free enterprise markets. A my máme možnost volně se pohybovat, když máme svobodný biznis na svobodných trzích. And so we're freedom fighters, we're liberators and liberating people that want to be free. A my se cítíme jako osvoboditelé, protože my se snažíme lidem pomoct, aby tuhle svobodu získali.
We've just come off some great celebrations and events in North America. My jsme měli nějaký úžasný oslavy tohohle volného podnikání v Severní Americe. In the West and in the Midwest and in the East. A měli jsme je na západě, na středozápadě i na východě Spojených států. Last weekend they had a celebration like this in South Africa and my brother Jeff was there. A před týdnem, minulý víkend, měli takovouhle oslavu volného trhu v Jižní Africe a byl tam můj bratr Jeff. Also there was one in South America in Venezuela that my other brother Doyle was there. Taky byla jedna takováhle Free Enterprise Celebration ve Venezuele v Jižní Americe a tam byl můj bratr Doyle s nima. And I was a lucky one that got to spend this weekend with you. A já mám obrovskou radost, že já mám dneska možnost strávit tenhle víkend s váma. And there's no place I'd rather be. A není jiný místo na světě, kde bych byl radši než tady. And next weekend we go to Mexico. A příští víkend budeme mít takovouhle Free Enterprise v Mexiku. And we are celebrating free enterprise in every country, in every region around the world. A my oslavujeme tenhle ten volný trh a volný podnikání v každé zemi, v každém regionu po celém světě. Exposing people to this business and giving them the opportunity to choose more freedom. Předvádíme lidem tenhle ten biznis, aby měli větší možnost se rozhodnout a zvolit si tu svoji cestu ke svobodě. No matter what country you come from and where you live, we all are united here in Europe and we're united under one organization, one cause, one belief. Nezáleží na tom, z jaký jste země, z jaký země pocházíte. Tady v Evropě se teďka všechno spojuje a my jsme taky všichni spojení pod deštníkem nebo pod vlajkou jedné organizace, která jde tou samou cestou a věří těm samým věcem. We're really excited about having Dex and Birdie back and they're going to be with you a little bit later this afternoon. A my jsme neuvěřitelně nadšení tím, že tady máme možnost mít Dextra a Birdie, který budete mít možnost slyšet za chvíli. They spent 4 or 5 hours speaking last night to the Emeralds, which was incredible. Oni strávili 4 nebo 5 hodin mluvením se smaragdama, což bylo fantastický a neuvěřitelný. I just couldn't imagine that what Dexter was sharing could be any more powerful than what he was sharing last night. A já si nedokážu představit nic, co by mělo větší sílu, než ten materiál, který Dexter rozebíral včera večer se smaragdama. I just want to let you guys know that you guys are invited to attend those meetings as soon as you qualify. A já bych chtěl, abyste všichni věděli, že v momentě, kdy se budete kvalifikovat, taky budete pozvaný na tyhle smaragdové meetingy. And speaking of qualifying for new pins, I want to congratulate a lot of people that are reaching and growing and stretching to get new heights and new pins. A mluvili jsme se spoustou lidí a vím, že tady je spousta lidí, kterým patří gratulace za to, že jsou na cestě, že se natahujou, že jsou ochotní udělat něco navíc a dojít si pro ten nový odznak. We were in Portugal last week. How many of you guys were in Portugal last week for the leadership training seminar? Minulý týden jsme byli v Portugalsku. Kdo byl s náma v Portugalsku? We had a lot of fun. Tam jsme se úžasně pobavili. We had a great time, but we invite all of you to join us next year in Orlando. Byla tam spousta zábavy a užili jsme si to, ale my bychom rádi pozvali všechny z vás, abyste nás následovali příští rok do Orlanda. And we want to invite you when you come to Orlando for the leadership training seminar. A my vás chceme pozvat, když přijedete do Orlanda na leadership seminář od MV. Also, we be connected to that trip. Dex and Birdie want to invite you to their home. Tak ve spojení s touhletou cestou budete mít šanci být pozvaný do domu Dextra a Birdie na Floridě. And they would think nothing more and be more pleased to have all of you there. A myslím si, že by ním nic neudělalo větší radost, než to, kdyby vás mohli přivítat ve svém domě úplně všechny. We're on the beginning of something very exciting in this part of the world. My jsme teďka v téhleté části světa na začátku něčeho, co bude úžasná záležitost. Europe is obviously on the grow. Je očividný, že jsme na začátku růstu tady v téhleté části světa. I was told that there's more people representing each country here this weekend than when Dex and Birdie were here last time 2 years ago. A já mám informace, že z každé země, která tady je, přijelo dneska víc lidí, než minule, když tady byl Dexter a Birdie. But it's just the very beginning of what's going to be a huge growth. Ale je to teprve začátek něčeho, co bude obrovský růst. I believe this organization is going to take Europe by storm. Já věřím, že tahleta organizace je něco, co způsobí bouři a revoluci v tomhletom biznesu a veme vás to sebou. That we're going to free more people over the next 5 and 10 years. A my osvobodíme nebo dovedeme ke svobodě spoustu dalších lidí během příštích 5 nebo 10 let. And the organization that's represented here will fill coliseums throughout Europe.
organizace, která je tady zastoupená, bude plnit takovýhle haly po celé Evropě, kolem celé Evropy. I really believe that. A já tomu skutečně věřím. And I hope you do too. A já doufám, že vy tomu věříte taky. I was on the way over here and I was reading a magazine. I picked up a magazine very popular in the US. On the cover of it says, Dream Job. Já tady mám titulní stránku jednoho časopisu, který je velice populární ve Spojených státech a na té titulní stránce se píše zaměstnání snů. And that's what most people are looking for. A to je to, co spousta lidí hledá. Until they know something more, that there's something more. A než zjistí, že je ještě něco lepšího na vybranou. I read that and I kind of thought that's kind of an oxymoron, isn't it? Já jsem to čet a říkal jsem si, no to je protimluv, to je oxymoron. Is there such a thing? Taková věc neexistuje jako zaměstnání snů. Why? Because it's hard to say that a dream job. Proč? Protože je těžký říct zaměstnání snů. That's very small thinking. Protože to znamená, že takový člověk, když něco takhle může nazývat, tak má velice malý myšlení. Now, I don't want to take away from anybody who really loves what they do in their career, because I think that's great. Já bych nechtěl teďka nikomu ponižovat to, co dělá, a pokud miluje svoji práci, pokud má rád to, co dělá. But a job doesn't represent freedom. Ale žádný zaměstnání nemůže vás dovést ke svobodě. And I think most of you in the room are like me, and what you want is freedom, right? A já doufám a věřím, že většina z vás v téhle místnosti jste podobný jako já a to, co chcete, je svoboda. Freedom represents more choices, more options. Protože svoboda to je to, kde má člověk víc možností volby. To live life on your terms. A já myslím, že vy chcete žít život podle svojí vlastní volby, je to tak? To wake up when you want. Abyste mohli vstávat, kdy vy budete chtít. To make your own schedule, fill in your own calendar, not have somebody else. Abyste si mohli dělat svůj vlastní denní rozvrh a naplánovat si svůj vlastní kalendář podle svého rozhodnutí. I think wealth is determined by the number of choices and options that we have. Já si myslím, že bohatství je vyjádřeno počtem možností volby, který každý z nás máme. And so it's one thing to be a free society, but we really don't experience true freedom until we can have more choices and more options to live life the way we want. Takže jedna věc je žít ve svobodné společnosti, ale my nemáme skutečnou svobodu a nezažijeme skutečnou svobodu, pokud nemáme tu možnost volby. Spend time doing what we love doing with people who we love doing it with. Aby jsme si mohli vybrat to, že třeba budeme trávit čas takovou činností, kterou rádi děláme s lidma, se kterými jsme rádi. To be able to travel to great places like this, to go to America, to go throughout Europe and other markets. Aby jsme měli možnost cestovat po celém světě, jet třeba do Ameriky, cestovat po Evropě na další trhy. If you really can vision it, it's a life without limits. Protože když si to dokážete představit, tak potom takováhle svoboda znamená život bez omezení. And our focus we have is getting people to be out of debt free. A jedna z věcí, na kterou my se třeba hodně zaměřujeme, je dostat lidi z dluhů, pomoct jim, aby byli bez dluhů. And getting them out of their jobs to be job free. A aby jsme mohli lidi vzít z jejich zaměstnání, aby jsme jim pomohli, aby byli svobodní, odsvobozený od zaměstnání. And ultimately what that means is what diamonds have would be stress free. A to, co to vlastně ve skutečnosti znamená, je to, že ty diamanti, kterým se tohle všechno podaří, jsou potom i bez stresu, jsou osvobozený od stresu. How many know that what's the biggest cause of stress? Co je největší věcí, která způsobuje stres? A job and debt, isn't it? To je zaměstnání a dluhy, je to tak? When you are under the control of debt and you're under control of somebody else under a job, that creates stress, and the best way to relieve that, we believe, is to set people free and get them out of a job and get them out of debt. Pokud vás můžou řídit vaše dluhy a pokud vás může řídit někdo, kdo je nad váma v zaměstnání, tak to je potom to, co způsobuje nejvíc stresu. Takže jak se člověk zbaví stresu, když se zbaví zaměstnání a dluhu? Most people are living their lives managing on such little time and little money. We want to get people into a place of where there's more, there's reserve. Většina lidí prožije svůj život tak, že můžou zacházet anebo nakládat svobodně jenom se strašně malým množstvím svého času a strašně malým množství peněz. A co my chceme, je umožnit jim, aby toho času a těch peněz měli mnohem víc. I just want to say in closing that you're on a journey. Já nakonec bych chtěl říct, že vám všem gratuluju, protože jste na té správné cestě. We all have choices. My všichni máme na vybranou, máme možnosti. We had a choice when we were presented this opportunity.
My jsme si mohli vybrat, když nám někdo představil tuhle příležitost. By being here, I know what choice you made. A tím, že jste tady, tak vlastně já vím, jakou volbu vy jste udělali, co jste si zvolili. A famous author said, Dennis Waitley, Velice slavný spisovatel jménem Dennis Waitley řekl, he said there are two primary choices in life. Řekl, že jsou dvě základní volby, které každý ve svém životě musí udělat. To accept conditions as they are, as they exist, Buď přijmout okolnosti takový, jaký jsou, or to accept responsibility for changing them. anebo přijmout zodpovědnost, aby ty okolnosti člověk změnil. And I congratulate you for making the right choice and choosing responsibility. A já vám chci pogratulovat, že jste udělali tu správnou volbu, protože vy jste si zvolili tu zodpovědnost. Over existence. Vy jste si zvolili vzít na sebe zodpovědnost za svoji existenci. But then the next decision is to make a decision to go really do it, to build this business. Ale to další rozhodnutí, který teďka musíte udělat, je skutečně tu vaši příležitost začít využívat. Skutečně dělat ten biznis. And somebody said a real decision is measured by the fact that you've taken a new action. A někdo řekl, že to opravdovské rozhodnutí se pozná podle toho, když jde člověk skutečně do akce. If there's no action, you haven't really decided. Pokud není žádná akce, tak potom rozhodnutí je planý a není skutečný. Well, weekends like this is where we make decisions, isn't it? A víkendy, jako je tenhle, jsou ty víkendy, kde se dělají rozhodnutí, že je to tak? So being in the right environment, right? Protože tady jsme v tom správném životním prostředí. We have a powerful system of mentorship and association. My tady máme ten mocný systém, silný systém mentorství a rad. Mentorship to develop a millionaire mentality. Mentorství, nebo to mentorování, který tady můžete dostat, to je něco, čemu se říká milionářská mentalita. An association that raises our expectations. Protože pokud se stýkáme s něčím, pokud se stýkáme s určitým způsobem myšlení, tak to rozšiřuje naše vlastní myšlení a možnosti, představy. And helps us to be accountable. A pomáhá nám to, aby jsme na sebe byli schopni vzít zodpovědnost, aby se s náma dalo počítat. We made a choice, we made a decision, now we've got a choice to make again, and that's to change, to move on, to grow, to get to a new level, you got to go to another level, and that means change. Vy už jste udělali jedno velké rozhodnutí a teďka vás čeká další velké rozhodnutí a to je jít skutečně do akce a něco s tím udělat. To make the chase, and I hope all of you guys are on the chase. A jít do závodu, pustit se na tu závodní dráhu. Já si myslím, že vy všichni běžíte po určitý závodní dráze. I always want to be on the chase. Já in pursuit. vždycky chci být s někým v závodech, vždycky chci s někým závodit. Dexter's got a new book called The Pursuit, and that's what his life is about, being in pursuit. Dexter má novou knížku, která se jmenuje soutěž. A to je to, co je vlastně, o čem je život. Být pořád s něčím v soutěži. Well, when you're on the chase, you're going to face challenges and obstacles. Protože když jsme v soutěži, když závodíme s někým, tak vždycky musíme čelit nějakým překážkám, které musíme překonat. And you've got to rise up. You've got to use the mentorship and the association to help you rise above the challenge A in your journey. vy se přes ty překážky potřebujete naučit přenášet. A potřebujete právě tu radu, to mentorství a to, co dostanete tady, abyste se naučili ty překážky překonávat. If you stay on the chase and pursue the challenges and overcome the challenges, you'll have your day of celebration. Pokud vy zůstanete na závodní dráze, pokud neuhnete z té závodní dráhy a naučíte se překonávat svoje překážky, And you'll have a group like this here to celebrate with you. tak budete mít svoji vlastní celebration, svoji vlastní free enterprise a budete mít takovouhle skupinu a budete slavit společně. And we'll be cheering you on and welcoming you. A my vám všem budeme fandit a budeme vás vítat. We're going to build an awesome future here together. My tady společně vybudujeme fantastickou budoucnost. I'm looking forward to having a lot of people at Diamond Club in Europe. A já se těším na to, až budeme mít spoustu lidí z Evropy v Diamantovém klubu. Who wants to be part of that elite group? Kdo chce být v té Diamantové skupině? All right, we're fired up. Have a great day. We love you. Mějte fantastický den, máme vás rádi. I got some good advice for you. Já mám dobrou radu pro vás. If you're not sure if you want to go to Orlando, Jestli si nejste jistí, jestli jedete do Orlanda, tell your kids you can qualify and ask them if they want to go. tak se zeptejte svých dětí, jestli by nechtěli jet do Orlanda a pak se budete kvalifikovat. Okay? All right. I'm going to be talking about the tools. Já budu trošku mluvit o pomůckách. This business has a potential to make you economic free. Tento biznis má potenciál vás udělat ekonomicky svobodný.
Who can know what that is? Kdo ví, co to znamená? I hear this for many years when I was sitting like you in the audience. Já jsem to slyšel mnoho let, když jsem seděl jako vy v obecenstvu. I was imagining what it will be, and I believed it could be. Já jsem si představoval, jaký by to mohlo být. After Debbie and myself and our family became free, Když jsem se přesvědčil, že chci být svobodný, it took me over 1 year to realize and to believe I was free. tak mi to trvalo už jenom rok, abych se stal skutečně svobodný. You have no idea what freedom really is. Vy nemáte vůbec představu, co to svoboda je. We can talk about it. My o tom můžeme mluvit, We can look at the people who are free. můžeme se dívat na lidi, kteří už jsou svobodní, But the real freedom you can only experience when you're actually free. ale opravdovou svobodu, tu si musíte opravdu prožít, až když jste svobodní. Now everything we do needs instructions. Všechno, co děláme, potřebujeme k tomu návod. When you learn to drive a car, somebody teaches you. Když se učíte řídit auto, tak někdo vás to učí. When you learn to fly an airplane, the same thing. Somebody teaches you. You have some instructions from books, from instructors. Když se učíte lítat, tak je to úplně stejný. Někdo vás to učí, máte nějaké materiály, kde se to učíte teorii. My father was a cook. Můj otec byl kuchař. I started out to be a mechanic and later on a pilot. Já jsem začínal tím, že jsem byl mechanik a potom jsem se stal pilotem. And everything we did, we had to learn through instructions. A všechno, co jsme dělali, tak jsme se učili z pomůcek, z instrukcí. Who can imagine that becoming economically free takes some instructions? Věříte mi teďka, že stát se finančně svobodný je k tomu potřeba nějaké instrukce, nějaký návod? Now, this is free enterprise. Tohle je free enterprise, svobodný trh. That means you're free to decide. To znamená, že máte volnost se rozhodnout. You decide if you want to learn, Vy se musíte rozhodnout, jestli se naučíte, and you decide if you want to apply the information. a vy se rozhodnete, že ty informace použijete. But make no mistake, the information will teach you how to become free. Neudělejte chybu, ty informace vás naučí, jak být svobodný. We have a brand new book from Dexter Yager, and it's the first country that this book is published is the Czech Republic, and it's called The Pursuit from Dexter Yager. Máme úplně novou knížku od Dextera Yagera. Je to úplně první překlad a ten první překlad je do češtiny. A ta knížka se jmenuje Běžte za ním. Dexter and Bertie Yager and their system and their information have made thousands of people like myself free. Dexter a Bertie Yager a jejich systém udělali tisíce lidí, jako jsem já, kteří jsou svobodní. There's another book, it's called Success Formula. Je tady další knížka, která se jmenuje Recept na úspěch. It is a tool you can use for the follow-up meeting, which is very, very important. Je to pomůcka, kterou můžete používat na follow-upu. Velice, velice důležité. The last tool I want to promote is Dexter and Bertie's video and CD of freedom. A poslední pomůcka, kterou chci propagovat, je video a CD Dexter a Bertie. You see, I was born and grew up in Europe, just like most of you. Já jsem se narodil taky v Evropě, jako většina z vás. We were used to learn how. My jsme se museli naučit, jak. When it came to the dream, I had no idea. Když to byl sen, tak já jsem nevěděl jak. And something you don't know, you don't relate to. A něco, co nevíte, tak je těžký se s tím stotožnit. We had to learn that the dream is number one. My jsme se museli naučit, že sen je číslo 1. That was not easy. A nebylo to jednoduché. Freedom doesn't come easy. Svoboda nepřijde jednoduše. Take this system, take this video, take this CD and Dexter and Bertie's freedom and let it go into your heart. Vemte tento systém, toto video, toto CDčko a nechte ty sny vejít do vašeho srdce. And just when you plant a vegetable, if you put it in there, sooner or later it's going to grow. Když zasadíte zeleninu, tak dřív nebo později ona vyroste. So take these tools and make them work for you, but remember, it's free. You decide to read it and you decide to apply it. Vemte tyto pomůcky, aby vám pomohly, ale je potřeba si uvědomit, vy se musíte rozhodnout, aby vám ty pomůcky pomohly a mohly vám pomoct růst. Okay, now I would like to introduce our next speaker.
Já bych teďka rád pozval dalšího speakera. He's a special person for me personally. Je to speciální člověk pro mě osobně. When I got into the business, Když já jsem začínal dělat tenhle biznis, I started to hear his and his wife's tapes. začal jsem poslouchat jeho a jeho ženy kazety. He was a cook like my dad. On byl kuchař, stejně jako můj otec. And yesterday at the Diamond meeting, A včera na diamantovém meetingu Dexter said, I have a very special friendship with Dominic. a Dexter Yager říkal, že má velice speciální vztah s Dominikem. Dexter said, Dominic was my friend when we both were poor. Dexter říkal, že Dominik byl můj přítel, když jsme byli oba dva chudí. When you're rich, you have many friends. Když jste bohatý, máte spoustu přátel. When things don't go well or you're poor, you have real friends. Když ne všechno jde dobře, nebo jste chudý, tak máte opravdový přátel. This weekend Co tady máme tento víkend dělat, is to motivate you, je namotivovat vás, to educate you, vzdělat vás and to inspire you. a inspirovat vás. And that's very easy to do when you see all of the stage filled with people who qualified to go to Prague for the Achievers Trip. A to je hrozně jednoduchý udělat, když jste tady viděli tolik lidí na pódiu, kteří byli na tom výletě v Portugalsku. It's easy because of all of the diamonds that you see walk across the stage. A je to i jednoduchý, když vidíte na pódium tolik diamantů. And of course you got Dexter and Bertie. A samozřejmě tady máte Dextra a Birdy. But you know, it hasn't always been that way for Dominic and Pat. Ale takhle jsme to my připravení jako Dominik a Pat nikdy neměli. We got started in the business just like everybody else does. My jsme začínali v biznise tak jako každý jiný. There was only Dominic and Pat in their group when they got started. Když se to rozjelo, tak jediná naše skupina byla Dominik a Pat. And because of the system that we're involved in, Ale díky systému, na který jsme napojení, our business left the United States náš biznis opustil Spojené státy and has traveled around the world. a je dneska po celém světě. And you have to remember that Pat was a nurse and Dominic was a cook. A musíte si uvědomit, že Pat byla zdravotní sestra a Dominik byl kuchař. We were not public speakers. My jsme nebyli žádní řečníci. We were not motivators. Neuměli jsme motivovat lidi. But we came to a meeting like this Ale přišli jsme na meeting, jako je tento, and we decided to change. a rozhodli jsme se, že se změníme. Now you just heard Hans promoting the tools. Tady jste slyšeli Hanza, jak propagoval pomůcky. When we got started in the business, we didn't have tools. Když my jsme začínali v biznise, neměli jsme pomůcky. And so we would get motivated by going out and doing the business. Tak nás motivovalo jenom to, že jsme chodili dělat biznis. Doing the business is contacting people and showing the plan. A dělat biznis znamená kontaktovat lidi a ukazovat plány. That causes productivity. A to přináší produktivitu. All day today you'll see people being recognized on stage. A během dneška uvidíte lidi oceňovaný na pódiu. That's because they're performing in this business. To je proto, že dosahují výsledků v tomto biznise. There are rewards for promoting your business. To je odměna za to, že propagujete vlastní biznis. And some of those rewards are getting a pin. A za některé ty odměny dostanete odznak. Other rewards are being given a trip. Další ocenění může být nějaký výlet. In 2005 you have an opportunity to go to Orlando, Florida. 2005 máte příležitost jet do Orlanda na Floridu. So nobody in this room can ever say that you never had a chance. A nikdo z vás v této hale nemůže nikdy říct, já jsem nedostal šanci. You know, earlier Stephen talked about making choices. Tady Steve mluvil o tom, že člověk má možnost volby. When you leave here to go home, you have to make a choice. Až pojedete domů, budete muset udělat volbu. And your attitude should be, A váš postoj by měl být, I can, I will, I must. já můžu, já budu, já musím. That means to achieve your dreams, your goals, To znamená, že dosáhnete svých snů, svých cílů, so you could have your freedom. abyste dosáhli svou svobodu. On the front of the podium, they've got a picture of a diamond. Tady zepředu na tom pultu je obrázek diamanta. Now you have to use your imagination.
Teď si musíte použít svou představivost. I am going to be a diamond. Já budu diamant. You can have whatever you dream. Můžete mít cokoliv, o čem sníte. Let me say that there are 3 types of people in the world. Dovolte mi říct, že jsou 3 typy lidí na světě. They're not just in the United States. Nejsou jenom ve Spojených státech. There's the kind of people that watch what happened. První skupina lidí jsou ty, kteří se dívají, co se děje. And there's the people that wonder what happened. A pak je druhá skupina lidí, kteří se diví, že se vůbec něco děje. And there's the person who makes things happen. A třetí skupina to jsou lidi, kteří dělají to, aby se něco dělo. How many of you in the room are the ones that are gonna make things happen? Kdo z vás tady v hale jsou ty lidi, kteří se postarají o to, aby se něco dělo? That's a decision that you have to make. To je rozhodnutí, které budete muset udělat. My wife and I are not the same people today as we were when we got started. Já a moje žena nejsme stejní lidi, jako jsme byli tenkrát, když jsme začínali. And one of the biggest reasons for that A jeden z největších důvodů, proč to tak je, is the relationship that we started with Dexter and Bertie. to je díky vztahu, který jsme si udělali s Dextrem a Brdy. Our relationship is very important to us. Náš vztah je pro nás strašně důležitý. And I hope that you will take and respect your upline. A já věřím, že vy budete takhle respektovat svýho uplina. That you will edify your upline. Že budete vyzdvihovat svýho uplina. And that you will do whatever you have to do to associate with that upline. A budete dělat cokoliv musíte dělat, abyste se mohli stýkat se svým uplinem. Dexter and Bertie have not only been great examples for Dominic and Pat, Dexter a Brdy nejsou jenom skvělý příklad pro Dominika a Pat, but they have inspired and motivated people all around the world. oni inspirují a motivují lidi po celém světě. A question you have to ask yourself today Samozřejmě si dneska musíte položit otázku, is why did you give up your Saturday and Sunday to be here? proč jste se vy vzdali svý soboty a neděle, abyste tady mohli být? Why did you travel from your mother country, wherever you come from, or town, wherever you come from, to be here today? Proč jste přicestovali z vaší mateřské země nebo z vašeho mateřského města, abyste mohli být tady? Only you can answer these questions. Jenom vy můžete dát odpověď na tuto otázku. I gave up my day or my weekend to come to something like this because I wanted a change in my life. Já jsem se vzdal svýho víkendu a přijel jsem sem proto, aby jsem změnil svůj život. So over the years we have had tremendous change. A za ty roky jsme udělali obrovské změny. We've had economic change. Měli jsme ekonomické změny. We've had social change. Měli jsme sociální změny. We've had spiritual change. Duchovní změny. We've had material change. Materiální změny. And as I speak right now, A jak tedy mluvím právě teď, my children moje děti are helping my wife pomáhají mojí ženě move into a brand new house. přestěhovat se do úplně nového domu. People say to us, they says, well, you're too old to have a new house. Ale lidi mi říkají, jsi moc starý na to, aby si se stěhoval do nového domu. Age has nothing to do with success. Věk nemá nic společného s úspěchem. So if you're here today asking yourself the question, Takže pokud tady sedíte a pokládáte si tu otázku, why did I buy myself a ticket? proč jsem si koupil vstupenku, Why did I drive or fly to Brno? proč jsem řídil nebo přiletěl do Brna, And you find out the answer to those questions from the people on the stage, tak si najděte odpověď v tom, co říkají lidi tady na pódiu. then maybe some of your rewards Možná některá z vašich odměn might be a new house, bude třeba nový dům, or new automobile, nebo nový auto, or to be able to do something for someone. a nebo být schopný něco pro někoho udělat. So today you decide, Takže dneska se vy rozhodněte, are you going to be a person that makes things happen? jestli budete ten člověk, který se postará o to, aby se něco dělo. Are you a person that's going to catch the new wave
for the future of this business. Jste vy ten člověk, který chytí vlnu, tu druhou vlnu, která přichází v růstech tohohle biznisu. It's been great spending time with you. Bylo skvělý s váma strávit chvilku času. Don't leave this function Neopouštějte tento seminář without embracing your dream. bez toho, abyste si vybrousili svůj sen. We love you. Máme vás rádi. We are very happy that we can be here with you. My jsme moc šťastní, že tady můžeme být dneska s váma. It's always a great joy to come to Free Enterprise in Europe. A je to vždycky fantastický zážitek mít možnost účastnit se na Free Enterprise v Evropě, Because we are part of you and you are part of us. protože my jsme We částí are vás from here. a vy jste částí nás. And this month is a very special month for us. A tenhle měsíc to je pro nás velice zvláštní měsíc. It's our 15 years anniversary in that business. Je to naše 15. výročí, tenhle měsíc oslavíme 15. výročí nás v tomhle biznesu. And in September it was our 15-year anniversary in Canada. A v září to bylo naše 15. výročí, co žijeme v Kanadě. When we came to Canada, we didn't know any English. Když jsme přijeli do Kanady, vůbec jsme neuměli anglicky. We knew only 2 families. Znali jsme tam jenom 2 rodiny And after 2 months in Canada, a po 2 měsících v Kanadě a young guy who flew with us from Frankfurt to Toronto jeden člověk, který s náma letěl z Frankfurtu do Toronta, called us and invited us to the business meeting. nám zavolal a pozval nás na obchodní setkání, na obchodní meeting. And we wondered, wow, he already has a business? A my jsme si říkali, wow, to on už má svůj vlastní biznis. So Piotr went and saw the plan. Takže Petr šel tam a zhlídnul marketingový plán. And I have to tell you, he didn't understand why. A já vám musím říct, on nechápal, proč. They don't want to sign him after open meeting. Proč ho nechtějí zapsat do toho biznisu hned po open meetingu. They told him to come for a follow-up. Oni mu řekli, musíme se sejít ještě jednou na follow-up. He was immediately ready to sign up and start the business. On byl totiž okamžitě připravený podepsat přihlášku a zaregistrovat se do biznesu. We didn't have anything to lose, Neměli jsme, co bychom mohli ztratit and we had a world to gain. a mohli jsme získat celý svět. And that business not only changed our life, A tenhle biznis nezměnil jenom náš život, but because of people we are associated with. ale díky lidem, se kterými se díky biznisu setkáváme, We learn how to change other people's lives. jsme se naučili měnit životy lidí kolem nás. And when Poland opened, and then Czech, and Slovakia, and Ukraine, and all the neighbors, A potom se otevřel biznis v Polsku, potom se otevřel v Čechách, na Ukrajině a všude v tomhle sousedství. and we had the chance to come and share that business with a lot of you. A my jsme měli možnost přijet a podělit se o ten biznis se spoustou z vás. It was one of the happiest moments of our lives. A pro nás to byl jeden z nejšťastnějších momentů našeho života. So then don't miss that chance. Takže nepromeškejte tuhle šanci, You will not only change your life, protože nebudete měnit jenom svůj vlastní život, you will change the lives of people around you, ale budete měnit životy lidí kolem vás maybe countries around you. a možná budete měnit i celý země, které jsou tady v tom okolí. And for our family it was a blessing. Pro naši rodinu to bylo požehnání, tenhle biznis. We have 3 children. Máme 3 děti Alex, our oldest son, who is 18. a Alex, náš nejstarší syn, který mu je 18. When we joined the business, he was showing the plan with Piotr. Když jsme vstoupili do biznisu, tak on jezdil ukazovat plán s Piotrem. Piotr on a big board, Alex on a small one. Piotr ukazoval na velký tabuli a Alex měl svoji malou tabuli. And then because of that business, A potom díky tomuhle biznisu we have 2 daughters. se nám podařily 2 dcery. Victoria, who is 7, and Anya, who is 5. Viktoria, který je 7 a druhá, který je 5. And I wish all of you A já bych přála všem vám, to change your life and your family for the better, abyste změnili svůj život a život vaší rodiny k lepšímu, and to have friends all over the world, abyste si vytvořili kamarády kolem celého světa, as we do. tak jako my. Thank you. Díky moc. So, if we are talking about the business all over the world, Pokud mluvíme o biznesu kolem celého světa, what can I say after Dominic again? tak co já bych měl říct, zase znova opakuju, co bych měl říct po Dominikovi? Wherever I go,
Kamkoliv já přijedu, and show the plan, contact the people, ukazuju plán nebo kontaktuju lidi, I always met the platinum or even diamond from Dominic Group. tak vždycky někde potkám buď platinum nebo dokonce diamanta z Dominikové skupiny. That's great. To je úžasný, You have to follow someone. protože máte někoho, koho můžete následovat. And one of your choices today and tomorrow A jedna z těch možností volby, kterou budete moct udělat dneska nebo zítra, who do you follow? bude, abyste si vybrali, koho chcete následovat. Who follow your kids? Koho budou následovat vaše děti. Every children have a small table Protože každý dítě má svoji malou tabuli. and they watch you, what the pictures on the table of kids room. A oni se dívají na vás. Oni budou se dívat na to, co děláte a zaznamenávat si to na svojí tabulce ve svém pokoji. So you decide what your children follow. Takže vy budete rozhodovat o tom, koho budou následovat vaše děti. You decide what your people follow. Vy rozhodněte, koho budou následovat. We have to find the friends first. My si musíme najít kamarády a můžeme je najít v tomhle biznesu jako první. Then we don't have any problem to run the business. A v momentě, kdy máme dost kamarádů, nemáme problém rozjet tenhle biznis. We spent sometimes last night with Dexter. My jsme měli možnost včera večer strávit nějaký čas s Dextrem. He has a friends all over the world. On má kamarády po celém světě. And we try follow these guys like Dexter and Dominic. A my se snažíme následovat tyhle chlapy, jako je Dexter a Dominik. We have Zbig and Zosia, Don and Hannah. Máme Zbiga a Sofii a máme Dona a Hanu. So everyone has someone to follow. Takže každý z nás máme někoho, koho můžeme následovat. Just make a smart decision. Ale musíte udělat chytrý rozhodnutí. We are so proud about your country, about your cities. My jsme obrovsky hrdí na vaší zemi nebo na vaše země a na vaše města. They're not just the countries. To nejsou jenom země nebo státy na světě pro nás. That's you and your children. To jste vy a vaše děti. For us, the Slovakia is not the Slovakia anymore. Pro nás Slovensko to není prostě Slovensko. It's the small city of Levice. To je třeba malé město Levice. The Czech Republic from us, Česká republika pro nás, that's not the all over the world, everyone knows Prague. to není to, co znají všichni na celém světě, jenom Praha. That's Neratovice, Mělník, Roudnice, co? To jsou Neratovice, Mělník, Roudnice a tak dále. A lot of cities and the villages across the Poland. A spousta měst a vesniček po celém Polsku třeba. That's you. To jste vy. That's the cities in Ukraine. To jsou třeba města na Ukrajině. No one ever know where they exist. Nikdo nikdy nevěděl, že takový místa vůbec existují. And we have friends over there. A my tam máme kamarády. So let's go together. Takže pojďme společně. Let's make surprise to the Americans. Pojďme překvapit ty Amerikány. Let's go to Orlando together. Pojďme spolu do Orlanda. We're gonna have fun like never before. A budeme mít takovou zábavu, budeme se tak bavit jako nikdy předtím. And a lot of food. A bude tam taky spousta jídla. See you later. Uvidíme se později. Now, this is exciting being here. I'm telling you, this is like the mountaintop. Je to super tady být, je mezi váma. And I know you're experiencing that. A vím, že zažíváte novou zkušenost. We've got a little bit different perspective we want to share with you this morning. Chceme vám ten biznis ukázat z jiné perspektivy. See, for me, I first kind of started experiencing diamond at the age of about 6 years old. Já jsem si poprvé vyzkoušel diamanta na vlastní kůži, když mi bylo 6 let. That's pretty young for somebody to go diamond, right? A to je dost brzy, když jdete na diamanta v 6. Well, that's what happens when you live in a diamond family. Ale tohle se stává, když žijete v diamantové rodině. It was about 1974-75 that my parents went diamond. Asi v 74. 75. mí rodiče udělali diamanta. Things started changing and I recognized that even at the age of 6. Věci začaly měnit a pochopil jsem to, i když mi byly teprve 6 let. We moved to a new city in a much bigger house. Přestěhovali jsme se do většího města a většího domu. I started to experience what it was like to travel on private planes. Vyzkoušel jsem si, jaký to je lítat v soukromých letadlech. We had, all of a sudden we've got limousines and Rolls Royces. Najednou jsme měli limuzíny a Rolls Royce. You know, it does something to a child to be taken to second grade in public school in a Rolls Royce. A ono to udělá trošku dusno, když přivezete do druhé třídy dítě v Rolls Royceu. It kind of changes your perception of the world. Najednou se na ten svět díváte trochu jinak. This business has given me a lot of great things. Tenhle biznis mi dal spoustu skvělých věcí. God has used it to bless me with wonderful things in my life.
Bůh nám požehnal, aby jsem do života dostal spoustu skvělých věcí. From the time that I was very young. Už od té chvíle, co jsem byl hodně mladý. The most important one is standing right here beside me. A ten nejdůležitější důvod stojí tady těsně vedle mě. We met at a major function. Poznali jsme se na velkém semináři. The first time we met, she was too young for me. Když jsme se potkali poprvé, ona byla pro mě příliš mladá. I was 20 and she was 16. Mně bylo 20 a jí bylo 16. The next time I was 21, she was 17. Pak mě bylo 21 a jí bylo 17. It's amazing, she wasn't so young anymore. Najednou už nebyla tak mladá. No, but she's the reason I can do what I do. A ona je ten důvod, proč já dělám to, co dělám. You guys here may not know it in Czech. Vy možná, chlapi, tady v Čechách nepochopíte. But if it wasn't for what she did and what she does, ale kdyby nebylo toho, co ona udělala a co dělá, you wouldn't see me the way you do. Tak byste mě neviděli takovýho, jaký dneska jsem. So I want to introduce the one that makes it all happen for me. Takže já vám chci teďka představit někoho, kdo mě strašně pomohl. My diamond lady, Kristen. Moje diamantová dáma Kristýna. Thank you very much. Díky moc. Like David said, diamond started kind of early in our lives. Jak tady David říkal, diamant začal v našem životě hodně brzy. And for me it started even earlier. It was actually before I was born. A pro mě ten diamant začal ještě dřív, ještě předtím, než jsem se narodila. My dad went to his very first major function the weekend I was supposed to be born. Můj táta odjel na velký seminář ten víkend, kdy jsem se měla narodit. He really wanted to be there to hear Dexter and Bertie that weekend, so my mom waited. Strašně moc chtěl slyšet ten víkend Dextra a Birdie, takže musela máma počkat. And I have pictures from the hospital that Bertie sent her flowers from the function with my dad to the hospital. A já mám fotky, kdy Birdie poslala svoji kytku, co dostala za spíkrování, do nemocnice po mým tátovi pro moji mámu. But there were other prices that they had to pay along the way. Ale samozřejmě, aby toho dosáhli, museli splatit velkou cenu. My mom, they had a big party and gave her a lot of beautiful baby clothes. Máma měla veliký party a tam dostala spoustu dětského oblečení. But that month they were trying to go silver, and so my mom had to take the clothes back to the store to get money and use that to buy tools for the month. Ale protože se ten měsíc snažili dodělat silvera, tak musela to oblečení jít a vrátit ho do obchodu, aby dostala peníze a mohli to dotáhnout. So there were a lot of sacrifices that I learned from them. A já jsem se od tohohle a od nich naučila, že musíte něco obětovat. And 10 years ago, when David started coming to Czech, A před 10 lety, když David začal jezdit do Čech, there were times when it wasn't so easy at home with the babies. byly chvíle, kdy to doma s dětma nebylo tak snadný. What would encourage me was thinking about what my mom and dad had done. A to, co mi dávalo sílu, že jsem si vždycky vzpomněla, co byli ochotní udělat mý rodiče. And I knew that it was more important, the little sacrifices they made early in my life were more important later, that I had the time with them and the other benefits and blessings. A já jsem vždycky chápala, že je dobrý obětovat na začátek, protože ty výsledky mi dali, že jsem mohla být s rodičema mnohem častěji. When I was 7 years old, my parents went diamond. Když mě bylo 7 let, mí rodiče udělali diamanta. And my dad was able to quit his job as an engineer. A můj táta skončil v práci, kde pracoval jako inženýr. I was so excited. We had a huge party. Já jsem byla tak nadšená, měli jsme obrovský party. And I was so proud. I went back to school and I told my whole class that my dad quit his job and he was full-time Amway. A já jsem byla tak pyšná, že jsem šla do školy a řekla jsem všem, můj táta už skončil v práci a už dělá Amway naplno. That was so much for the curiosity approach with those parents. To, aby jsem trochu probudila zvědavost v rodičích těch mých spolužáků. But seriously, what I remember the most is that he was always a big part of my life. A co si pamatuju nejvíc, že on byl obrovskou součástí mého života. He may have been out a lot of nights during the week showing the plan. Možná byl hodně večerů pryč, když ukazoval plány. But I was usually asleep by then. Ale to jsem stejně už chodila spát. I just know he was there every time I came home and we got to travel together. Já jsem jenom věděla, že on je vždycky doma, že můžeme společně cestovat. My dad died 4 years ago. Můj táta zemřel před 4 lety. And he was only 55 years old. A bylo mu jenom 55 let. Most people don't retire for another 10 years at least. Většina lidí chodí ještě dalších 10 let do práce. But I'm glad he didn't wait to build the business. A já jsem ráda, že on neodkládal budování tohohle biznisu. I wouldn't have had all the years that we had together so close as a family. Protože bychom nikdy nestrávili společně jako rodina ten čas, co jsme mohli strávit. And you never know what life may bring.
Nikdy nevíte, co vám život přinese. But that's why it's important to not wait till everything is perfect to build the business. Proto je důležitý nečekat, až všechno bude perfektní, že se pak pustíte do budování biznesu. Do it now for your future. Udělejte to teď, děláte to pro svou budoucnost. I know we got a lot of markets represented here today. Já vím, že tady jsou lidi ze spousty zemí. I know some of these markets have been open for decades. A vím, že některé ty trhy už byly otevřený desítky let. Some 5 or 10 years and some not quite open. Některý 5-10 let, některý jsou nedávno otevřený. Some only a year. Některý jsou otevřený teprve rok. But see, it doesn't matter where we all are and how long our market's been open. Ale nezáleží na tom, jak to děláme dlouho, nebo jak dlouho to funguje v naší zemi. What matters is the people that's helping us build this business. Záleží na tom, co nám pomáhá budovat ten biznis. I came to the Czech Republic about 10.5 years ago now. Před 10,5 rokem jsem přijel do České republiky. This Amway thing was new. A tady ten MV business byl novej. And we started talking about a dream. A začali jsme tady mluvit o snech. We started talking about people being able to buy new cars and buy their own houses and travel on the beaches of the world. Bavili jsme se o tom, že si lidi budou kupovat nový auta, nový domy, že budou cestovat po plážích světa. We started talking about all the things that could be accomplished in life. A mluvili jsme o dalších věcech, které můžete v životě dosáhnout. And we heard the same thing we hear in every single country around the world. A slyšeli jsme to samé, co slýcháváme v každé zemi na světě. Don't talk about that here. People don't dream about things like that. Nemluvte o takových věcech tady. Tady lidi o takových věcech nesmějí. Well, guess what? Hádejte co? They were wrong. Ty, co to říkali, neměli pravdu. Because people are people all over the world. Protože lidi na celém světě jsou stejní. And what we want is a better life for ourselves, a better life for our families, and a better life for our children. Všichni chceme lepší život pro sebe, lepší život pro naši rodinu, lepší život pro naše děti. And see, we've made that happen here in the Czech Republic. A nám se to povedlo tady v České republice. People buying new cars, people buying their own homes, spending time together on the beaches of the world. Lidi kupují nový auta, lidi kupují nový domy, spolu tráví čas na plážích světa. But what's important, I think, to most people Ale co je nejdůležitější pro většinu lidí, is making a better life. je udělat si lepší život. See, I've experienced it. Já jsem si to vyzkoušel. Riding in Rolls Royces, flying in private airplanes. Já jsem si vyzkoušel jezdit v Rolls Royceu nebo lítat v soukromém letadle. Let me tell you, that's a great lifestyle. A já vám řeknu, to je krásný životní styl. That's like the saying, if you have to be rich or poor, rich is better. To je jako to rčení, když si máte vybrat, jestli chcete být bohatý nebo chudý, že je lepší být bohatý. I can attest to that, it's true. Já jsem schopný to prokázat. But what I want to do for my children is what my parents did for me. A co já chci udělat pro naše děti, je to samé, co naši rodiče udělali pro nás. When I look back on all the things that God has given me through this business, Když se dívám na všechny ty věci, které mi Bůh dal skrze tenhle biznis, the most important things I can look back on now, I can't put a price tag on. tak ta nejdůležitější věc, tak na to já nejsem schopný dát cenovku. The most important things don't have a dollar figure beside them. Ta nejdůležitější věc nemá rovnítko a nedá se vyjádřit finančně. It's my wife. A to je moje žena. It's time with my family. To je čas s mojí rodinou. It's the opportunity to pursue my dreams. To je ta příležitost dosahovat našich snů. Now, I say you can't put a dollar figure on them Já říkám, že se to nedá finančně vyjádřit, because they're priceless. protože to je nedocenitelné. But what you can do Ale co můžete udělat? is use an opportunity, a vehicle to buy your freedom. Že můžete použít příležitost, ten prostředek, abyste si koupili svoji svobodu. So you can experience those things that you can't go out to a store and buy. Abyste si mohli vyzkoušet ve vlastním životě ty věci, které si nemůžete někde v obchodě koupit. Those are the things that are most important. To jsou ty věci, které jsou nejdůležitější. And when I look back over, I guess almost 30 years now, A když já se dneska dívám zpátky, už je to 30 let, of being in a diamond family, jaký to je být v diamantové rodině, it's those things that I remember. tak to jsou ty věci, které já si pamatuju. It's those things that make a lasting impression. To jsou ty věci, které dělají život hodnotnější. I want that to sink into you, A já chci, abyste to do sebe vsákli. especially to those of you whose markets are not that old. Speciálně vy, kde váš biznis ve vaší zemi teprve začíná. My family is in their 30th year of diamond qualification or above. Moje rodina se kvalifikuje na diamanta nebo vejš už 30 let. How many businesses last for 30 years? Kolik firem lidem vydrží 30 let? Let alone with this kind of success. Porovnejte to s tímhletím úspěchem. See, on the board we talk about cars and houses and travel. Když u tabule mluvíme o autech, domech, o cestování. But let me tell you folks, you're not just building that. A já vám říkám, ale přátelé, nebudujete jenom tohle. You are building a legacy.
Vy budujete legendu. You are building something that will last for generations and generations and generations. Budujete něco, co vydrží generace a generace. So let me tell you this. Takže vám řeknu tohle. I saw it when I came to Czech 10 years ago. I told them what was going to happen. Před 10 lety, když jsem přijel do Čech, tak jsem jim řekl, co se stane. Some people believe me. Někteří lidi mi věřili. And they're sitting up in front of this auditorium and across this stage. A sedějí tady v předních řadách a chodí přes pódium. Let me tell you now. Dovolte mi, abych vám teďka řekl. All of Europe Celá Evropa is ready for a Yager explosion. je připravená na explozi Jagerova biznisu. Everything is here. Všechno tady. Everything we need. Všechno, co potřebujeme. Your upline. Vaši upline. These diamonds. Tyhle diamanti. These people with the knowledge and the experience and the wisdom. Ty lidi se znalostma, se zkušenostma a s moudrostí. The roots are here. Ty kořeny jsou tady. And the explosion is starting. A ta exploze začíná. There's a saying in the US. Máme rčení v Americe. A guy named Casey Kasem says keep your feet in the ground and keep reaching for the stars. Tak člověk, který se jmenuje Casey Camden, říká, že máte mít nohy zakořeněny do země, ale natahovat se do nebe. Well, that's what we're doing here in Europe now. A to je přesně to, co děláme tady v Evropě. We've got the roots and the foundation here. My už máme dobrý kořeny a základy tady. And now we're going to reach for the stars here. A teďka se natáhneme ke hvězdám. Don't wait. Do it now. Nečekejte, udělejte to teď. Don't delay your future. Nečekejte na svoji budoucnost. We love you guys. Go Diamond! Máme vás rádi.